Čau lidi, já vás všichni vítám zpátky na kanále, dneska tady máme opět nový rozhry Brawl Stars. A já jsem asi tak před 15 minutama stával, otevřu YouTube a koukám, cože, Brawl Stars vydal nový Brawl Talk, to si ze mě děláš srandu. Určitě pokud se vám teda dnešní video bude líbit, nezapomeňte dát like na toto video, přihlásit se k odběru kanálu nebo tohle video, nezapomeňte posledně své kamarády, já tam nebudu zbytečně dlouho okecávat a jdeme se podívat na samotný Brawl Talk. OK, tak jo, jdeme na to, let's go. Brawl Talk. Hello and welcome to Brawl Talk. Happy 2020. And happy 2020, nazdar. We have a brand new environment, a new Brawl. Nice. Likely where 8-bit is from, if you hadn't guessed. The arcade takes a... Já doufám jako samozřejmě, že dáme pánové většinu těm věcem, nebo aspoň teda něčemu jako budete rozumět, OK? Okay. Že to tady nemusím celou dobu překládat, ale samozřejmě potom vám k tomu něco přeložím a něco vám k tomu řeknu. 2000 years later. O můj ty bože, máme tady novýho brawler. Mr. P, máme tady dámy a pánové novýho brawlera, který se jmenuje Mr. P a je to takovejhle tučňa. A jako wow. Wow. Pokud jsem to teďka pochopil správně, tak jeho ultina tohohle z toho tučňáka je to, že jeho ultina, že udělá malinkatý drony tělen z těch pinguinů. What? What the fuck? Bit virus, tak tohle je reálně hodně hustý skin. Tohle z toho je, dámy a pánové, mega, mega moc hustý skin. Ok, tak tohle se povedlo Brawl Stars, tohle se fakt reálně Brawl Stars mega povedlo. Jasně, jak jsem teda říkal, tak v několika prostě následujících pár měsících všechny peníze, které se vydělají z toho skinu, tak půjdou na pomoc té Austrálie, což si myslím, že je velice dobrý. Reálně si myslím, že to je velice dobrý, takže pokud byste chtěli si zároveň koupit nový skin a ještě podpořit Austrálii, tak tímhle s tím vlastně způsobem můžete. Tak já jdu. Nice, 21 000 hráčů získalo 15 vinů. Wow, zajímalo by mě, kolik hráčů získalo jeden win. No nic, pokračujeme. Je to rebel! OK, dámy a pane, teďka jsme teda mohli vidět nový Brawl Talk. Jako, mega se mi to líbí. Mega se mi tenhle ten nový update líbí. Naschvál, teďka napište do komentářů, nebo dejte like na tohle video, komu se tenhle ten nový Brawl Talk líbí. A napište mi, jak se vám naschvál líbí nový brawler. A few moments later. Ok, tak jo, jdeme do toho tenco 8-bita, ty vogo, on už má 57%, nice, ok, hodíme sem healy. Kamo, tak ten je mega špatný, co on dělá, ok, hodíme sem zase healy, ať si můžeme vyhealovat. Lol, nebo já nevím, jako jestli je mega špatný, ale mi přijde, že ten týpek prostě vůbec nic nedělá. Nice, ok, týpek je dole. No, a zapl jsem ho já ještě ke všemu. Nice, výborně, za jak dlouho? Za minutu a 10 sekund. Tohle je hodně dobrý. Napište mi na sám všichni do komentářů, kolik jste v Big Game měli za nejkratší čas, co jste dali vlastně toho bose. To by mě fakt zajímalo, já to mám za minutu 10 sekund. Jak jsem zvědavý, jestli někdo překonáte. Napište mi to do komentářů. 5 minutes later. On má 9, 11 power cube. Já jsem... O můj ty, bože, my jsme to vyhráli, velice dobře jsme to otočili, musím říct jakože velice dobře jsme to otočili a jsem star player, sakra, kdo jiný by mohl být star player? Damn! Pojď přihraj mi to. On dal ještě gol, on reálně ten týpek dal ještě gol. A dost, vypínám to, na tohle stranu mám nervy. Vypínám to. No nic, ok, tak teda dám pane, tohle se nebylo pro dnešní video teda úplně všechno, já teda dám pane, doufám, že se vám teda dnešní video líbilo, určitě pokud jenom nezapojte dát like na to video, přihlásit se k odběru kanálu nebo tohle video, nezapojte posamit svoje kamarády, nezapojte se podívat určitě na můj i druhý kanál, který vám na začátku tohle video vyskočil určitě na kartě, no nic, mějte se krásně a uvidíme se příště, čus.